Je tady pan Odvárka? Je. Jestli nejste na hradě, jsem si říkal. Tak je to dobrý, dámy a pánové, naším prvním hostem je Petr Rychlý. Petr Rychlý dělá stejně tak jako já, akorát v jiném poměru, hraje i moderuje. A ty vlastně děláš řadu věcí z druhé strany, než já, ty třeba říkáš vtipy, rád a dobře. Snažím se o to, dokonce mám pro tebe pozdrav. Jako vtip? Já nevím, já jsem takový živý messenger. Zdraví tě ředitel Vinohradského divadla, tvůj kamarád Tomáš Tefer. Ano, že děkuju moc, taky že ho zdraví. Posílá ti jeden vtip. Jo, tak mi ho řekni. Ano. A musíš se asi muset smát, když je to tvůj kamarád. Nemusím, ale to pak vystřihnem, no to je jedno. Ve vlaku jede kněz a rabín a kněz využije té situace a říká, prosím vás, když jsme tady v tom kupé sami, vy nesmíte to vepřový, že jo? No, nesmím. A zkusil jste to někdy? Když jsme tady sami, samozřejmě zkusil. Dal jsem si vepřovou slaninu, vynikající. Můžu se vás taky na něco zeptat? Samozřejmě. Vy, kněží, musíte žít v celibátu, že jo? No, musíme. A už jste zkusil někdy ženskou? Ne, neskusil. Zkuste lepší než vepřový. No, ale tak ty jednak umíš říkat vtipy, jednak si je pamatuješ ještě, já vůbec ne, já jsem to... Je to moje taková uchylka, no. Diskvalifikovaný, no ale on to byl pro tebe důležitý začátek v těch televizních začátcích, ne? Nemyslím v hereckých, ale v těch televizích. To vlastně bylo spojené s těma tvýma začátkama, nebo nebylo? No tak můj televizní začátek je takový kuriozní. Já vlastně jsem byl objeven televizí v hospodě. Jo, že jsi tam dělal nějaký zvuky, viď? No, on mě tam vlastně objevil pan Jiří Lábus. Lábus, ano. Já jsem ho v té době neznal a já jsem ani nevěděl, že v té hospodě je. Jo. Já jsem totiž občas, já jsem takový magor, že dělám různý zvuky. Ano, ano. To voděství. Jo. No, voděství. To si pak projdeme, prosím tě. Ne, tak mě to zajímá a zvuky obzvlášť. Ale... Tak děláš nějaké zvuky. Dělám, ale proti svý vůli, ale... ale... No ano. Ne, ty jsi dělal... To si nějak projdeme, no. Ty dělal Natoč to, nebo jak se to jmenovalo? No, tak já jsem toho dělal hodně. No, a, no. No ne, ale bylo to spojené s tím, že jsi tam vlastně říkal vtipy, nebo dělal... Ano, tam jsem říkal vtipy a, ano, a dokonce jsem i vlastně potom ty vtipy rozehrával. A ty si je pamatuješ tak dlouho? Ještě Jiří Krampol si takhle pamatuje vtipy. Ten už zase zapomněl... Bohužel je problém mě říct vtip, jako hodně si jich pamatuju. Jo. Nerad hraju ten jako hratelný smích, jako jsi to před chvíli udělal ty, protože podle mě ten vtip si musel znát. Ne, já ho neznám, ale zapomenu ho tak rychle, že jsem vždycky nadšený. Aha, takhle. Tak ale... takovýhle diváky já bych potřeboval. No, ale já už nezapomínám jenom vtipy, já už jsem nadšený ze všeho teďko. Ale na druhou stranu... Ale jsou také lidé, kteří mi vtipy vyprávějí. Jo. Já jsem teďka byl úplně nadšen, jestli můžu, nadšen. A byl jsem velmi překvapen, byl jsem na zámku Berchtold a tam seděl Tonda Panenka. A tak jako byl trošku stydlivý a najednou říkám, můžu ti říct jeden vtip jako trošku po svým? Já říkám, samozřejmě, Tondo. Říkám, on je možná trošku aktuální, je březen. Já říkám, Tondo, pojď do toho. No a teda přiznám se, je to Tondův vtip, jo, takže nekradu, ale... Takzvaně Panenkův vtip teda. Panenkův vtip, tak já to trošku po panenkovsku zkusím říct. Představte si, v lese panika, jo, má tam vlítnout prostě kontrola z finančáku. Medvěd říká, no to bolím, já se nenechám zavřít, protože já mám kožich, stará kožich, děti kožich. To já prostě nemám šanci prostě před tím kreténem z toho finančáku obhájit. Ano. Takže balíme a zdrháme. No a potká ho Hlemíš a říká, medvěde, kam zdrháš? Ty, já se nechám zavřít, se má přijít kontrolovat finančáku. Na to Hlemíš říká, no to já jsem v čoudu, protože hele, já mám barák, stará má barák. Děti mají barák, zdrháme taky. Utíkají pryč, potká je Čáp, říká, kam to mastíte? On říká, hele, se má přijít kontrolovat finančáku, přece se nenecháme zavřít. Ježiši Kriste, no to jsem v čoudu, hele, já žiju na vysoký noze, stará žije na vysoký noze, děti žijou na vysoký noze, no makáme pryč, jo, zdrhají pryč, potká je Krtek, říká, Čápe, kam běžíš? Člověče, se má přijít nějaký kreten z finančáku, Ježiši Maria, no to jsem v čoudu, mě zavřou, jak to, já mám nahrabáno, stará nahrabáno, děti nahrabáno. A tak začnou hrabat, začne hrabat takhle tunel a najednou se vyhrabe v zoologické zahradě, ve výběhu, je to pavilon opic, jo, tam ten opičák takhle na ně kouká, říká, Krtku, co tady děláš? On říká, člověče, já se nenechám zavřít, k nám má přijít do lesa kontrola z finančáku. Hele, no máš úplně jedno, podívej se na mě, já mám holou prdel, stará holou prdel, děti holou prdel, ale stejně nás zavřeli.
Tenhle je o to hezčí, že má takovou návaznost na něco, co se možná trošku blíží, víš? Mně se líbí v tom, že v dnešní době to všechno zhrublo. Já tam nevidím žádné sprosté slovo, jo. No to není, já jsem tam zvířátka, i když... Já se přiznám, že já jsem daleko sprostší než ty zvířátka, když ty daně platím. No to bude. To já jsem domluvený se svojí daňovou poradkyní, že výši daně mě musí říct dopředu, abych si šel lehnout vždycky. Protože jinak bych si mohl ublížit. No, ale ty zvuky, prosím tě, to je taková tvoje specialita, ale ono to vlastně vzniklo spontánně, ty jsi to měl jako hobby už předtím. Já nevím, objevilo se to někdy v 5 letech, jako rodiče to neléčili, no, já prostě nevím, no. A ty si tenkrát, jak říkáš, s tím lábusem, ty jsi dělal nějaký zvuk motorky nebo něco takového? To jsem dělal, a tam už jsem si musel vypomoci, protože přece jenom motorka, že jo, záleží podle kubatury, tam už prostě ta moje... No ne, a co bys potřeboval na nějaký pěkný zvuky třeba? Ale tak já na to potřebuji jenom co máš rád, jako? No tak já samozřejmě se nemůžu rozloučit s jednou věcí. Já když se podívám na tebe, tak možná třeba ty taky jednou se s tou věcí rozloučíš. Je to prostě hřebínek, který pořád nosím, protože někdy se stane, že mi to i do očí, že mi to někdy i do očí spadne. No a pak takovému hřebínku potřebuju pytlík. Prosím tě, neříkej na co. Ne, no to je, já mám tady jeden od svačiny. No a je to prostě strašně jednoduché. A v tom věku v té hospodě jsem prostě si vzal vždycky takhle pytlík a dělal jsem závod motorek. Jo, to je ono. No, já už jsem to strašně dlouho nedělal, je to opravdu premiéra. No tak se rozjezdí, no. Já jsem, děkuju. Dej si rozjíždku. Nemám helmu, no ale zkusím to nakopnout, uvidíme. No a ještě to není ono. Ale bylo to slušný no, už, jo. Něco je tam se sytičem, člověče. Jo. No. No a já jsem to no, takhle... No ale dobrý je no, to. No a takhle jsem dělal celý závod a počkej, promiň, aby to bylo vtipný. Ne, promiň, tam ne. Je zajímavý, ty jsi šel do hospody takhle zajezdit. No tak když jsem neměl prachy, jo. Já jsem za pivo udělal i formu 1, no. Tak dobře. No, takže já jsem samozřejmě, to byla taková, já to teďka nebudu tady dělat celý, jenom to je na ukázku. No, ale... no a ten závod byl tak zajímavý v tom, že jsem tam posadil třeba známý lidi, jo, já nevím, aha. Takže jako jo, dobrý podvečer, vítáme vás ve Slané. A přijíždí Jan Kraus. Ty jo, praješ, jo, no. Ano, Jan Kraus pozadne. Kraus je připravený na jazdu, že jo? A dojíždí i Petr Rychlík. Teď jsem trošku podlejzavý, aby ten rozhovor byl v pohodě, aby ten rozhovor nebyl likvidační. A je odstartovaný! Kraus odpovědně jde dopredu. A pozor, tam jsou ty tři hupy. Kraus to zvládol! A Rychlík! A kde je rychlý? Kde je rychlý? Ajajaj, tak tam je motocykl, zazdušněný. Rychlý tam mává, ajajaj, takže rychlý nám nedojede. No a takhle jsem tam blbnul v té hospodě. No to je krásný, člověče. A najednou z ničeho nic se mi takhle objevila. Ruka. Čeče, to je výborný, čeče. A tam byl pan Lábus. V té době jsme si vykali, já byl úplně ohromený. Říkám, ježíš, dobrý den, člověče, to je super číslo, já tě sleduju už 5 minut. Já říkám, opravdu, no jistě, nechceš vystupovat v televizi? Já budám, já, ale, no jistě s tímhle číslem, já ti to zařídím. Já říkám, to není možný. No a opravdu, ten pan Lábus, Jiří Lábus, mi to zařídil. Jo. A já jsem poprvé v životě vystoupil v televizi, bylo to na vlastní nebezpečí, byla to televize Nova, nebudete tomu věřit, moderoval to Dejdar s Petrem Vackem. Uh-huh. A pozor, režíroval to dneska známý filmový režisér, pan Hřebejk. Uh-huh. Já tam přišel, teď jsem byl neznámý, teď ten Hřebejk, že ho s ním říká, vy jste ten rychlý? Ano. Vy máte nějaký pytlik, jo, nebo co? Já říkám, ano, no ne, my jsme z Lábuse vůbec nemohli dostat, co to dělá. On nám tady furt dělal, ale my jsme to vůbec nepochopili. Mohli byste to předvíst? No a takhle jsem jako blbnul. Pak jsem samozřejmě, to je jenom pro radost tady, já nevím, jestli máš rád Formule 1, to je jenom pro radost. Nebo od tebe mě to baví jakýkoliv druh, jo. Tak třeba, ale i pro vás, protože ono, vstupenka na Formule 1 není levná. Není levná.
Ne, nebo opravdu. Pojďme si zajezdit pojďme za přijatelný prachy. Pojďme, dejme si představu, pojďme, máme ty nejlepší místa. Jo? Ano, výhled na celou výhled, krát. Ano, máme tam ten startovní roš. A já nevím, máme třeba 25. kolo. Já nevím, jakýho máš rád jezdce, kterýho máš ne, to je jedno, to je já to nechám na tobě. Já tam nechám Hamiltona, ne? Nech tam Hamiltona. Nech tam Hamiltona, jo. Takže pozor, aby Hamilton teďka projede, jo. Pozor, Hamilton, protože ten, že jo, samozřejmě, ano, ten to má teďka seštelovaný, jo. Pozor! To nic a není. A já ho pojď fakt viděl úplně. No to já... No to je teda pro mě úspěch. Tohle mi stačí, já už bych ten rozhovor tady ukončil. A to je lepší než televizi. Děkuju ti. Počkej, ale no. Teďka třeba, znáte to, když je to třeba v tom vedru někde, ano, že jo? Třeba, já nevím, někde prostě, kde je vedro velký, tak víte, jak projede ta formule a ještě se tam zavlní ten vzduch. No, no, a já no, jsem velký detailista. No. Takže prosím vás, ještě si dáme hned na jedno horko, a dáme si tam ten zavlněný vzduch. Sváně, jestli to poznáš, jo? Ježišmarja. Mážota! A promiň, a to už je jenom taková nadstavba, že mám dobrou náladu, dáme si průjezd tří lidí a tím skončíme, jo? Dobře. Dobře, fajn. Ne, ale... To je virtuózní umění v podstatě. Nevím, no. Virtuosita opravdu. Nevím, no tady no, ale... jsem to dělal zadarmo, nic tam. No ale to bylo jenom zebena sáček a pak máš ještě jako nějaký? Tak tuto jako... o této dispozici samozřejmě ví můj pan ředitel Tomáš Tefr. A v současné době vlastně při takové, bych řekl, možná lehké škodolibé radosti kolegů v představení Soudce v nesnázích, kde hlavní roli má Viktor Price, dělám prostě rozšlápnuté ořechy. Počkej, jako děláš tam zvuk do té inscenace? Dělám zvuk jenom, protože to je velice obtížná věc, protože kdyby se to nahrálo, tak ty herci by no, jaksi nemohli, ano, nemohli se trefit, šlapat, nešlo no, by to na playback, takže já vlastně v té komedii nejsem viděn. Ty jsi tam jenom já jako... Jsem jako, zvukař, ano, já jsem efektovej. No, no takovej, ano, jo, dá se říct trošku strejček, jedlička, dá se říct. No to tady je jediný, jsem tam, kdo jsem tam konkuroval. Ano. Jo, tak. Opravdu. No, tak teď už se to opravdu zlepšilo. Ne, ne. A takže já jsem opravdu v portále. Já nevím, Honzíku, vadilo by ti, kdo bych tě použil, že bys byl třeba... Ten chodič? Ne, Viktor Price bys mohl být. To ne, jako, ale že mohl by být jako, že budu chodit po vozeši. Že půjdeš a já bych teda... Jo, teď si představte, že tam je situace, že opravdu tam skopnou, jo, tak šatku. Tak naranžuj to trošku. Dobře. Řekni no, mi, co mám dělat teda. Přijdeš si do místnosti. Jenom jo? Vejdu. Jenom si vejdeš. A nevím o tom, že jsou tu ořechy. A potom nechám to i na tobě, já se ti můžu přizpůsobit, víš? Jo. No a ty vejdeš do místnosti. Tady na koberci máš rozsypané, jsou to vlašské ořechy, jo. Vidím bohužel, je. Víš, mě ty arašidy moc nejdou, to je takový... Dobře. No. A ještě mě řekni, a já je vidím. Ty je ze začátku taky nemusíš vidět. Ne, nemusím. Dobře. Pak tak to jo, poznáš, to ano, jsi inteligentní podle zvuku. Ano. Pak můžeš třeba i z radosti si na nějaké šlápnout. Dobře, dáme pak takovou... Pak bys si mohl jeden odkopnout. Jsi na toho být hodně, no dobře. Ne. To tě bude bavit a tak ten další odkopneš tak, že on spadne se schodu. Dobře. Zkusíme. Jdeme na ořechy. Takže, až budeš jsi... ready, tak mě řekni. Dobře. Ty si, já si ten zkusím. Jo, bude to. Takže, bude to? Můžeme, pojď. Ještě si řekněme jenom tadyhle někde. Jo, tadyhle někde. Dobrý. Jo, dobře. Takže já jdu, nevím o ní. Já se omluvám. Tvůj zlomas. Taky, čertě vem. Tak. Odkopni. Mě baví tohle. Ale mě už ne. A ještě to odkopneme, jo? Jo, odkopni ho. Super. A poskorek ještě. Petr rychlý.
ty kromě toho teda samozřejmě, aby to nevypadalo, že se jenom takový ty hraješ charakterní, ale my tady máme nějaký fotky z toho teďko ve Vinohradském divadle třeba Karla Haschlera, že jo? Ano. Tak aby jsme ukázali taky, jaký máš rozptyl ohromný. Ano. To je vidíš, tady mám třeba i vlasy. Tady máš vlasy, ale to je... víme, jak se u divadla dělá, ano, ne? To je Karlovi Haschlerovi 20 let právě. Jo. Ano. No. Pavel Rýmský, ano. Pavel Rýmský, ano. Ano. No, ale tak to ti nedělá problém. Ale ta... Nebo jedním relaxuješ, od druhýho. No, to je bohužel už smutný konec pana ano. Karla Haschlera, kdy ho Češi udali vlastně a ano. skončil velice tragicky. Tragicky, no. Já tuhle roli mám moc rád, pro mě je to osudová role, protože vlastně Tomáš Tefr vlastně, to byl jeho nápad, kdy oslovil Pavla Kohouta, to je vlastně hra nová, napsaná ne? Pavlem Kohoutem. Tam je možná zajímavé, že Pavel Kohout s radostí to přijal, napsal tu hru za 17 dní. Jo. A řekl nám, přátelé, jsem pověrčivý, hry, které jsem napsal za 17 dní, ty se hrajou dlouho. A ty, co jsem se potil rok, ty prostě měli málo. Tohle budete hrát dlouho. A byl bych rád, kdybychom to hráli dlouho, protože se mu to velice povedlo, režie se ujal. Tomáš Tefr, je tam 14 živých písniček, těch nejslavnějších. No, dobře zpíváš ještě ke snažím všemu. Snažím se, snažím se. Ne, snažím se, no máš sluch a zpíváš dobře. Tam je zajímavý, že u Karla Haschlera vlastně jsou tam takový, nechci se mu rovnat, ale máme tam takový trošku spojitosti, protože on měl taky takovou dvojlomnost. On vlastně byl členem Národního divadla a u Fleků, že jo, v kabaretu ano. hrál ty písničky, že jo, ano, ano. a tak dále. Takže a bylo mu to vyčítáno a nakonec vlastně ho vyhodili. Já s ním mám taky společnou věc, že jsme oba na Smíchově. No počkej, a ty máš ještě jednu společnou věc s tím. Jo. No jistě, ty máš 3 syny, je to tak? 4. Aha, pardon, tak to no. ne. Tak si, to, tak si, tak si se podlišil. On měl 3 syny. No. On měl 3 syny. No, ano. Takže já mám vlastně 3 syny. A ty máš taky 3 syny. Já mám 3 syny. A vyženěnou s kolika očičko. Ženama máš ty 3 syny? 3 syny mám se dvouma ženama. Se dvouma ženama. Takhle, ty dvě ženy neudělali 3 syny samozřejmě. S první ženou mám 2 syny. A s druhou ženou mám 3. syna. No, a s tou druhou 4. ženou jsem vyženil holčičku, kterou jsem poznal ve 4 letech, dneska je 16 let. Aha. Aha. No a no. já mám s 3 ženama 4 syny. Ano. Musím ti ještě říct, a, že tě musím pochválit, tebe, no. že jsi v neuvěřitelné kondici jako ten dědeček teda. To jsem. No. A ještě ti chci říct, že u nás statisticky v průměru má jedna žena 1,5 dítěte, čili já když mám s 3 ženama 4 syny, tak jsem statisticky 1 dítě ušetřil. To zkušte. Ale ty máš 3, to je 7. A to furt čtu, jak vymíráme, ano. kdyby byli všichni jako se my, snažím, no. tak já máme snažím, obrácený problém. Já se snažím být zodpovědný. Zodpovědný, já zodpovědný, taky, no. No. Já jsem dělal Děti pro republiku, ty? Jo, jo. Taky. Taky, taky. Taky. Všechno. Hlavně. Hlavně, jenom. My měli vlajku v pokoji. A dávali jsme si občas hymnu jako rajcovačku. Petr Rychlík!